Brünn, eine Stadt im Herzen Europas. Eine echte Metropole, doch mit freundschaftlicher Atmosphäre. Reges Straßen, Cafés, Sehenswürdigkeiten, alles, was das Herz begehrt. All das beruht nicht auf Zufall. Wir befinden uns in Mitteleuropa, an einem Ort, der tief verwurzelt ist in seiner reichen Geschichte. Doch immer schön der Reihe nach.
Vážení pánové, je mi ctí vás přivítat na této velmi alternativní akci, kterou jste si jistě užili těch prvních 8 minut vidím vašich rozářených obličejů. Teď si dáme malou přestávku a posledně budeme pokračovat. Já nicméně ještě předtím bych vás samozřejmě ráda přivítala v Rezoletu Gendat, překrásné pomáce UNESCO dílo světoznámého architekta Ludvíka Mies van der Rohe. Pořádáme zde řadu vlastně akcí, ať už jsou to koncerty vážné hudby nebo přehlídky historických filmů. Měli jsme i ve spolupráci s Hvězdárnou, vidím pana ředitele Duška. A tady už první část vlastně pozorování mladých hvězd, vždycky se to vztahuje, ta naše témata k počátku století. Já poprosím pana Roberta Kulíka.